dobrovolně skončila na ulici. V listopadu se mi narodil syn. Psychicky jsem spadla, potom jsem spadla do alkoholu. Nebyla jsem schopná vstát z postele bez, abych neměla flašku. Tam jsem byla 2 roky a sebrala mi dcery vlastně. Jsem schopná asi i zabít, kdyby někdo jim ublížil. No, Radka je máma od 3 dětí. Prejhodná, ráda každému pomáhá a neumí říct ne. Jaké jsi měla dětství? Do 6 let jsem vyrůstala u táty. Pak pro mě přijeli na školku v přírodě sociálka, odvezli mě k mámě. No, ve 12 letech jsem od matky utekla k tátovi, u kterého mi bylo dobře, protože u matky všichni i z její strany brali hlavně ségru a ta byla na prvním místě, já byla na druhém a u táty by prostě bylo nejlíp. Vystudovala jsem něco jako rodinnou školu. Šla jsem na nástavbu, kterou jsem teda nedodělala kvůli tomu, že jsem otěhotněla. Narodil se mi pak syn díky tomu a v 18 jsem odešla za přítelem. To bylo poprvé, co jsem dobrovolně skončila na ulici. V listopadu se mi narodil syn, tak všechno bylo tak nějak trošku v pohodě. I když otec syna byl ve výkonu trestu, já za ním jezdila všechno, pak jsem se sebrala a zařizovala různé věci, svatbu, všechno. 2003 jsme se v únoru vzali a 2007 v září nás rozvedli. Mně se pak narodila dcera a bylo jí 22 měsíců, narodila se mi 3. Všechno vypadalo, že bude všechno v pohodě. A bohužel v roce 2017 sociální pracovnice přišla, že dcera nejmladší vlastně má silný ADHD, trošku opožděný vývoj, sebepoškozování a ona, že to sebepoškozování nemá a tohle, tak mi odebrala obě 2 holky. A skončili v Klokánku, tam byli rok, pak je vzali do dětského domova, do Nymburka, ty je dali na odloučené pracovniště do Milovic. Ze začátku mi dělala s hospodou velký problémy, nechtěla mi je dávat na výjezdy, nic, tak už jsem nevěděla kam. Řešila jsem to i s ombudsmanem všechno. Skončilo to tak, že nakonec víkendy mi je dávala, pak nechtěla delší dobu, jako prázdniny to. Teď už teda naštěstí v pohodě dává. Občas si zažádám o mimořádný výjezd, takže mi dcery dá. Jak se vám žilo s přítelem na ulici? Tak já většinu času přes den, ve všední den byla ve škole, takže jsem to nějak... A víkendy jsme trávili buď na fotbalech, nebo oni, když šli do práce, tak jsem jela s nima. Snažil se prostě, aby uživil mě a podobně. No. A co tvůj syn? Všechno v pohodě, pak vlastně bylo mu asi 6 let. Moje matka, ta byla vždycky proti mě, proto jsem ani ji nemusela. Tak byla veliká kamarádka tenkrát se sociálkou z hospodu. Chodila sociální pracovnice, k ní chodila na kávu, takže se strašně vysmátý. Takže začala, že se o něj neumím postarat, podobně dostala ho ségra do pěstounské péče. Tam mi ho nechtěla prostě, že si pro něj nepůjdu a tohle je jenom v její přítomnosti. Nakonec Péťa si postavil tenkrát hlavu a že ne, že prostě chce být jenom se mnou. Tak nakonec jo, ze ségrou se teda taky moc nemusím, ale... I na přání 2 dcer
jsme teda se jakž takž dali dohromady zpátky, ale vím, že to je tam napnutý. Měla jsi problémy s Českou správou sociálního zabezpečení? Majitel bytu z 11 tisíc se snažil, že 14 plus poplatky, jenomže mě řekli, že mi na to už nepřidají a zařídila mi azylový dům pro matky s dětma. Asi po 3/4 roce jsem získala sociální byt, teda pro dvě slečny, které šly do školy, garzonku, která měla 28 metrů, uzná každý normální člověk, že je málo. No, asi tam jsem byla 2 roky a sebrala mi dcery vlastně. Psychicky jsem spadla hodně na dno, potom jsem spadla do alkoholu, nebyla jsem schopná vstát z postele, abych neměla flašku alkoholu u postele. Potom na sociálních sítích jsem se okomentovala nějaký příspěvek, ozval se mi pán, který pracoval jeden čas na Naději jako sociální pracovník a poslal mě, nebo doporučil mě, abych si zašla na Florence, kde sídlila organizace Jako doma. A to mě nějak potom i nakoplo a sama od sebe jsem prostě skončila s tím alkoholem. Když jsi vyhrála svůj boj s alkoholem? Potom, co jsem navštívila organizace Jako doma, tam jsem si promluvila s určitýma lidma a tam vlastně, že to zvládnu a že se mi pokusí pomoct, abych je získala. A tam to začalo vlastně i tím, že holky mi dávaly na víkend. Tam to, od té doby vlastně jsem na víkendy a pak prázdniny a podobně. Takže to byl ten asi největší impuls. Jak jsou na tom tvoje děti teď? No, jsou pořád v dětském domově. Beru si je na víkendy, beru si je na prázdniny. Teďko nejdelší vlastně jsme měli od 21. prosince do, myslím, 3. ledna. Snažím se pro holky udělat všechno možné. Jsem schopná asi, bych byla možná i zabít, kdyby někdo jim ublížil. Skončila jsem u psychiatričky, beru prášky na deprese, na úzkosti. Zhoršil se mi kompletně zdravotní stav. Něco? Přístup úřadu. Třeba s tím OSPODem při posledním soudu pan soudce řekl, že má být mi nápomocná vlastně kolizní, která prostě to bojkotuje, když jí zavolám, jestli si můžem sejít, takže bychom si promluvili, pomohla mi sehnat byt. Tak prostě, že nemá čas, že se mi ozve a ona se mi neozve. Když jí nezavolám já, tak prostě asi neví, že existuju, nebo já nevím. Co bys si vzkázala svým dětem? Že je miluju a že za ně dejchám. A že nikdy nedopustím, aby prostě mi je odebrali na furt a bych je nemohla vídat. Že dělám pro to všechno, co je v mých silách. Snažím se o to a nezapomenou, že vždycky pro ně budu, s jakýmkoliv problémem.